Takže čau lidi, já jsem Vojta Tuček a dneska to bude taková malá informačka. A že teďkon asi týden nebudu natáčet s Činzou. Budu natáčet v úterý, možná. A potom celý týden nebudu natáčet. Doufám, že vám to moc nebude vadit. Nebudu natáčet Činzou ani sám. Prostě na takovou pauzu. A jedině v úterý natočím video pauzu Činzy a já taky natáčet, protože potom by to nemělo cenu natáčet bez Činzy. No a informačka je kratoučká. Tohle video si ukončil. A ahoj.